Dneska máme pondělí, Tomáši, kdy dneska na noční, takže nám začíná zase takové to, takový ten kolotoč prostě tomových směn, že zítra bude dospávat ponoční, potom a denní, odpolední, výcvik a tak dále a potom jedeme na Moravu. Takže já vám tady ten kolotoč těch směn zase natočím a zveřejním vám to potom příští týden. Možná přidám i Moravu, uvidíme, co se tam všechno vleze. Každopádně jsme se včera vrátili z Karlových Varů, hodně často říkám každopádně, že byste si to, mám takový jako slovíčko. Ale my jsme se včera vrátili z Karlových Varů, takže já dneska budu stříhat i to video z Varů a na středu ho chci právě na úterý, na středu uvidíme, kdy to stihnu nachystat. Teď jsme byli teda na nákupu, protože jak jsme se vrátili, tak doma samozřejmě nic nebylo. Společně s Tomem jsme dneska udělali oběd, já jsem udělala lososa, dala jsem ho pít do trouby takhle s porkem, s kořením na rybu. Tom udělal batátovo-bramborovou kaši, nakonec to byla kombinace. A já jsem si k tomu dala teda ještě poctivě zeleninu, Tom to má holý. Ale já jsem si k tomu dala ještě zeleninu, už máme jako zelený nákup. Dneska totálně šílený den, totální šílený start dnes jsem chtěla říct, ale vlastně jsme tam byli doteď a už jsou skoro 2 hodiny, takže rychle jsem jich vzala doma, se vyčurala a Adelka mi usla v autě, takže jsem se rychle vyčurala, vzala jsem tady nějakou svačinu, letím za ní a ještě doufám, že bude chvilku spinkat a jedeme do Čelákovi za Kamčou a doufám, že už dneska konec, protože jako strávili jsme 5 hodin na pohotovosti, šílený. Tak, už máme večer, já musím říct, že jsem teda úplně totálně vyřízená, dnešek byl extrémně náročný. Už jsme doma i z procházky, ale to mi teda moc pomohlo, že jsme šli na procházku, jak si kavčo, po celém dní i něco dobrýho, teplýho, já jsem si dala teda kýš, tak jako, ale byl ještě teplej, dá se to počítat. A tak no, takže strašný den, šílený. Teďka čekám na kurýra, protože mi má každou chvíli dovíz balíčky, tak to mi zvedne náladu a dozalít kytičky, co tady máme semínka, jdu vám ukázat, v jakým jsou stavu. Aďa je taky ráda, si myslím, že je doma, že může běhat, že si může hrát, takže jdeme už dneska tam nějak odpočívat a hrát si s legem. Tady takhle zase ranní řádění Adelky, takže mi tam vytahala ten kopr, ten to asi jako nedá. Ale tady polku tomu se daří, kopr teda ten Aďa furt vytahuje, ráno mi ho vytahala i všechny ty dýně, ale já jsem si toho včas všimla, když jsem se chystala, takže jsem je tam dala zpátky. Už tam leze i další, takže 2, 4, 6 dýní mi tam leze. Tady teda všechny cukety, tady mi taky vidíte, že jednu orvala, ale dobrý, 2, 4, 6, 8, 10 cuket jsem už takhle přesadila. Tady ještě nic neroste, tam mám daný, myslím, rajčátka. Tady mám melon, takže taky 2, 4, 6, 7, 8, nevím. Tady jsem si zasadila ještě řapíkatej celer a myslím, že taky vzadu rajčata. Konečně dorazil balík, takže vám můžu ukázat, co jsem se těšila. Původně ty bodky měly přijít i trošku později, takže mám extrémní radost, že mi přišly oboje. Já jsem vlastně někdy na podzim začátkem zimy dostala od Bílenka první od nich barefootové boty a byly to ty zimní. A já jsem si na ně tak extrémně zvykla ty 4 měsíce, že jsem potom měla problém, když jsem šla běhat, dát si klasickou botu, protože opravdu ty nohy byly v pohodlí v těch botách. Já vím, že ne každému se to líbí, co se týče toho tvaru, ale za mě už je to dneska tak vychytaný, že to vypadá perfektně. Takže jsme se domluvili na pokračování spolupráce, to znamená, že mi teďka poslali takhle jarní jejich model. Je to model Flair, mají ho ve 3 barevných variantách, v růžové, meruňkové a tady té nude, takové krémové. Je to nabuková kůže, pokud se nepletu. A zase jsou to prostě barefootové boty, takže krásně se vám tam vlezou ty prsty, nikde se to nemačká. Já mám teda velikost 40, běžně se v klasické konvenční velikosti jsem 39-40, takže je to teda 40, tam mi sedí nejvíc a těším se takhle na jaro. Ještě předtím, než přišli s touhle novinkou, tak mně se strašně líbily tady ty trekové boty v tady té mustard žluté barvě, je to nádherná barva. Jsou to boty, které jsou právě na túry a na výšlapy, takhle do terénu, třeba do lesa, zase jsou úplně prostě tenoučky, měkký. Padají úplně skvěle, ta barva je skvělá. Tohle konkrétně je model Trail Walker do těch náročnějších terénů, což jsem přesně chtěla, protože samozřejmě já už jsem měla barefootové boty, ale ty byly tak tenoučký, že když jsem s nimi šla právě třeba takhle na nějaký kameny a tak, tak potom ty nohy extrémně ze spodu bolí, protože na to nebyly uspůsobeny. Takže tohle jsou vyloženě do terénu. Samozřejmě, že si je člověk zjí i do města, ale já je chci právě na ty naše výlety, túry. Vypadají úplně skvěle, zase tam mají různé barevné varianty, mně se strašně moc líbila tady ta svítivá žlutá. No a
Těším se na ně, těším se, až vyzkouším. Tam i třeba sandálky nebo balerínky teďka nově, takže na ty jsem se taky koukala, hlavně teda na ty sandálky na léto, takže uvidíme za dva měsíce by se chtěla mrknout i na ně takhle na léto, protože taky vypadaly úplně skvěle. No a včera odpoledne jsem objednala Actin a už je tady, takže jsem si objednala zase tady tu pizza základ. Teďka při stěhování se bude rychlý oběd večeře hodit, můžeš si to vzít, prosím. Potom takovouhle čokoládu poprvé budeme zkoušet, čokoládku si taky můžeš vzít. Tak, potom už máme doma čokoládový tady ten desert, třeba na lívance ráno právě, který tady za chvíličku vám ukážu. Takže tady tohle je toffee, děkuji asistentko. Potom jsem vzala tady ten malej shaker, i Tomovi v minulém videu jste mohli vidět ten fialový, takže já jsem vzala ještě takovejhle bílej, protože mi ho záviděl a nosil. Na, prosím, Adelko. Na, tak. Pum. Tak, potom tady můžete vidět palačinky, tady ty proteinový, takže zase moje oblíbený. Já jsem říkala právě na Instagramu, že teďka jsou v akci, takže ty jsem si tam jedny rovnou přihodila, i když ještě ty jedny mám, ale do zásoby se hodí právě, když byly za dobrou cenu. Potom jsem si tam přihodila dvoje tady ty tyčinky, které mám oblíbený od Nutrendu, tady ty mandlový a taky byly v akci, takže to jsem tam hodila. A potom, to jsem si myslím neobjednávala, takže možná dárek nákupu, tady ta Pear Honey Flapjack tyčinka. Potom jsem chtěla vyzkoušet nějakou omáčku, takže mám tady takhle bazalku a rajčátka, omáčku takhle na těstoviny, na ňoky a tak. A hlavně, co jsem objednala, co bylo hlavním důvodem, takhle nákupu, ty čteš krásně. No krásně to čteš. Tak, to byla sportovní podprsenka a další věci. Zase v minulém videu jste mohli vidět, že jsem vzala podprsenku v tady té krásné hnědé barvě, takže tentokrát jsem ji vzala v tady té blankitně modré. Ona teďka na tom světle nevynikne, ale určitě jste ji mohli vidět třeba nevím, v úvodní fotce, videa to dám, nebo se pojďte na ten web. Mají tam několik barevných variant, je to takhle žebrovaný a je to strašně příjemný. Takže já jsem vybrala tady tu nádhernou bledě modrou, takovou blankitnou. Potom jsem si vzala i legíny, jsem se odhodlala, takže vzala jsem si k té hnědé z minulého videa i hnědý legíny. No a samozřejmě, když už jsem si teda brala tu blankitně modrou, tak jsem si vzala i tady ty legíny. Já jsem si teda vzala dvě velikosti, tady tu LXL a i podprsenku jsem si vzala tentokrát větší trošku, protože já, jak jsem teďka kojila trošku víc v Egyptě, tak chce to prostě trošku větší podprsenku, takže uvidíme, ale i tam mi seděla, ale už to bylo takový uplejš na těch prsou, takže vzala jsem si L-ko XL-ko a z té hnědé jsem si vzala M až L, takže uvidíme, vyzkouším, co mi bude sedět. To by byly balíčky, na které jsem se těšila, teď už jsou tady všude možně rozházený. A kdybyste chtěli zase, dávám odkaz do popisku, najdete tam seznam mých oblíbených produktů, které si takhle kupuju pravidelně, anebo které mi takhle chutnaly a už si koupím znovu. Takže tohle jsou prostě už ověřené věci, ty palačinky, i to pizza těsto. A pak tam mám třeba z minula tu marmeládu, kterou jsem brala poprvé a byla skvělá, takže taky se mi dala do těch mých oblíbenců. Jsem zvědavá na ten topping, ten čokoládový je super, tak jsem zvědavá na tady ten karamelový. A potom jsem taky dala tady tu čokoládku, no tady prostě dneska se všude všechno válí a ta čokoláda ta taky přijde vhod a je teda mléčná. No a já, Adelka už večeřila, já se jdu na večeřet, mám tady toasty se šunkou se sýrem s horščičnomedovou omáčkou a jdu si pustit Survivora. Myslím, že 25. díl na voju. Tak, moje dnešní snídaně po delší době takhle lívance, ty mám z Actinu, ty od Nutrendu a potom jsem to vzala i čokoládovým toppingem. Mám tam jednu čokoládku, kterou mi tady už někdo ujídá a tady z druhé strany mám mandle ze Světa plodů, jsou to ty královský, ty velikánský, ty jsou fakt úplně nejlepší, takže dobrou chuť. Tak včera jsem o tom mluvila a dneska lezou, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tohle, zadek má maminka, no. A tohle je měsíček, tady jsem dávala měsíček, já jsem to tady radši nechala, protože mi to zapomněla, tohle byly semínka od mamky z permasemínek. Kočár bude za chvilku v příkopu. Já jsem včera rezervovala ten obytný auto. My si to chceme s tomem vyzkoušet, chtěli bychom karaván, obytný auto a tak dál, něco prostě z toho pořídit, takže si to chceme všechno předtím vyzkoušet a co nám bude vyhovovat nejvíc. Takže teďka jsem zamluvila obytňák a pojedeme na moje narozeniny za 14 dní na jednu takovou menší cestu, nebo menší na týden. A využijeme další čtyřku Tomového volna.
A protože ono původně my jsme to tam dali, my jsme to vlastně museli dávat už tu jeho dovolenou někdy na konci ledna nahlašovat. A původně jsme si mysleli, že to budeme potřebovat na stěhování, ale my to budeme stěhovat prakticky prvních 14 dnů, možná 3 týdny. V květnu máme celý ty 3 týdny na to postupně věci stěhovat a potom vlastně ten 3. týden tady přijede i dodávka na ty větší věci, potažmo na nějaký další krabice. Takže a zároveň tady ještě pořád teďka bydlíme, takže jako balit ty důležité věci ještě nebudu a pořád tam ještě nějaký dny zbývají. Takže nám teďka o víkendu přijede návštěva, to si užijeme, potom budeme mít pár dnů na to něco už zabalit a něco zabalit na dovolenou. Potom teda pojedeme na tu cestu, to vám potom řeknu asi blíž za ten týden nebo za jak dlouho. A potom tam jsou ještě po návratu asi 3 dny. Plním si svůj vlastně druhý největší cestovatelský sen a pojedeme na místo, po kterém tak nějak toužím od dětství, takže nebo já nemám jako žebříček první, druhý, ale jeden z nich byl právě Egypt, který jsme si splnili 2019, to jsme jeli takhle všichni na pyramidy a tak. A druhý teda teďka. A kdyby vás zajímal třetí, tak třetí je Nový Zéland, ale to uvidím, až bude tady ta berberka starší. Tak, dneska takovýhle rychlooběd, jsou to kolínka, v tom brokolice, kukuřice, rajčátka, tuňák a lučina, samozřejmě koření. No, krásné kytičky, že? Tak jaký vybereme? Tady jsou. Takový. A maminka vidí jahody. Dotáhla jsem sem náš nákup v Hornbachu, takže mám tady substrát na jahody. Tři tady tyhle ty velký květináče, já jsem si minule koupila v Hornbachu, ale tyhle jsou taky moc pěkný, terakotový. A potom tady mám dva takhle závěsný, dva samozavlažovací. Z minula substrát, jahody, bylinky různý, ještě jsem tam vzala tady ty, aj ten balík na květiny, které lákají motýly, ještě tam bylo třeba, co láká včely a tak dál. Minule jsem tam už koupat, jsem ukazovala tady ty, co se dají řezat. Do vázičky. Musím rychle, protože začíná pršet. Potom tady mám tady ty dálie, jiřinky. Balík, ale ten zasadím až na zahrádce, to schovám dovnitř. A potom tady mám ještě od mamky, co jsem dostala permasemínka. A ještě jsem si nějaký semínka nakoupila a mám tady tu obrovskou hlínu, kterou jsem sem dotáhla. Bylo to něco šíleného, takže jdu rychle to zasadit, než začne nějaký slejvák. Tak, zahradnictví u market. Takže tady jsou v tomhle, to jsem dala zvlášť, tak tam jsem dala koprnovej, protože tam tento asi nedá. Potom tady mám brokolici a meloun, ještě pár semínek, tady jsou kytičky, v tomhle i v tomhle, tam jsou cibuloviny, já jsem si říkala, že to teďka dám do květináčku a potom třeba příští rok nebo na podzim to hodím do země, uvidíme, ale v těch květináčích si myslím, že to bude super, to jsou ty na ty motýly, ty řezaný, ty dám určitě do záhonku. Tady jsou cukety, které už jedou dál a už tam lezou i takovýhle ty malinkatý lístečky další. Tady teda pórek, tady je ta paprika, to jsem si dala takhle do toho. Tady je dýně, takže 2, 4, 6, tam leze ještě jedna. A Aďunku musím brutálně hlídat, protože mi do toho pořád leze s hlínou a hnídýma rukama. No jo. No a ještě tady vám ukážu, to už mám zalité, tak tady mám jahodky, já jsem vzala dvě odrůdy, jsou to stále plodící, to jsem si pohlídala, aby to nevyplodili jenom jednou a šlus, takže tohle je odrůda Ostara a je teda jich tady takhle 6, tady v tomhle květináči a potom tady vzadu mám bylinky, mám tady bazalku, mám tady tymián a mám tady oregano, jsou moje nejčastěji používané bylinky. A ještě musím vzadit jahody, vzala jsem je akorát, takhle dva závěsný trůlíčky, takže vzali to tady, jsou to všechno samozavlažovací. Myslím si, že byly i za pěkný peníze v tom Hornbachu, protože já jsem kdysi, já nevím, 4 roky, 5 let zpátky kupovala ty velký samozavlažovací a myslím si, že byly fakt jako o dost dražší. Ale zase to bylo z menšího květinářství nebo zahradnictví, takže možná ten Hornbach má lepší ty ceny a možná ještě na internetu to bylo ještě levnější, ale já na tyhle věci, když se rozhodnu, tak jsem netrpělivá, takže jsem to koupila hnedka. Každopádně druhá odrůda, kterou jsem vzala, by měla být také stále plodící a je to teda selva. Tak jsem zvědavá, která bude lepší třeba chuťově a příští rok bych koupila už jenom tu. A tady mám 5 takhle v jednom a mám úplně ten stejný ještě na chodbě, takže 14 dnů a už budou viset na domečku, tak se těším. To má pro mě narozeninový dárek. Prý to bude romantika. Tak jsem excited. Jdeme do toho temného lesíka. Tak to je strašná romantika.
po 12 letech. Tome, to je ta romantika. Co? To je ta romantika. Kam jsi vzal svou manželku? Střílet. Nerande. Tak, první střílení, ty začerněný, ty střílel Tom na zkoušku. A prvních pět ran. Oh, oh. A takže takhle, jsou moje. Dívej se, to máš krabička na 50 ran a máme vystřílenou půlku a to jsme si střelili dvakrát. Já si myslím, že ty 2 kila padnou jako dneska. Hmm. Povíte to, že? Uh-huh. Já jsem to věděl. Tak pojď. Na bobra, jo? Uchop, postoj, míření, spouštění. Na bobra. Takže o kolečka nahoře, jo? Na kolečka, do pětky ideálně, jo? Tak, no, a co dál? Co dál? Kontrola. Dej mi ho. Dobrý. Super. Dobrý. No. Jo, to je ono, že musíš mít ten ucho pevný a ty ruce proplý. Nezakláněj se. Jsi zase zakloněná. Vytáhneš. Ledviny v prdeli. Jsem nestihla. Obdélník. Super. Hvězda. Obdélník. Kruh. Paráda. Hvězda. Obdélník. Boží, trojúhelník. Super, ještě trojúhelník. Dneska máme sobotu odpoledne, my jsme teda dopoledne měli hlídání pro Adelku a Tom pro mě měl překvapení k narozeninám, takže jsme byli na střelnici a bylo to moc fajn, moc jsem se odreagovala. A fakt to bylo skvělý. Každopádně teď jsme doma, asi hodinku, já jsem teda vzadu peču a buchtu na víkend. Zasadila jsem si ještě nějaký kytičky, ty vám hnedka ukážu, co jsme si dovezli z města. Teď jsem tady vysála, jdu tady poskládat prádlo a ještě než začnu skládat, tak si tady dám takhle za sebou parní mop nažhavit, protože tady potřebuju vytřít celý, takže takhle sobotní odpoledne, zítra celý den budeme tak nějak doma, asi půjdeme na nějakou procházku tady po okolí, ale to je všechno, určitě neplánujeme nic většího. Jsem si koupila 3 kytičky, strašně pěkný květináče, pokud byste chtěli, kupovali jsme to v Baumaxu, měli tam i lesklý, ale je to teda bílá matná, ona na to svítí trošku tady světlo, tak to tak nevypadá, ale je to matná bílá a jsou takový jednoduchý kulatý, takže vzala jsem 2 tady ty stejný, jsou v tom taková zelená plazivka, potom tady tu už jsem měla, dobře se mi dařilo, ale potom jsme nebyli dlouho doma a ona mi umřela, no a potom klasická fialka, takže tady ty 3 ještě potřebuji utřít prach trošku. Tam je a druhá, pomalinku. Tak, no počkej, opatrně. Jsi na ně moc hravíš? No jo. Chce schovat, že? No, tady jste byl spínkat měsíčky. Kamarádi, že jo? Já jsem včera ještě dělala takhle koláček, krásně nadýchanej. Je to takový babovkový těsto a plula jsem to čokoládou a citrónem, tak to si dám na snídaní já.
Nebo možná dojím to po Adelce, ty zbytek toho vajíčka tam. Ano, broučko, co? Já jsem tady, dolů, chceš? Ty si chceš podat tu buchtu, že? Taková koukej. Nevím, jak to podat na té kameře vidět, ale myslím si, že jo. Obarvala jsem si vlasy, ale jak jsem říkala, nebo ne, myslím to říkala, ale jenom takovou tou barvou, ne s amoniakem, nebo co se tam dává. Prostě není to úplně permanentní barva, mělo by to vydržet asi 24 umytí. Tak něco s tím, že já si upřímně myslím tím, jak mám ty vlasy prostě přírodní, nebarvený, takže to vydrží daleko díl. Mám prostě takovou zkušenost, že vždycky, když jsem si na to něco dala takovýho, tak úplně to nezmizlo. Takže dala jsem si středně hnědou a myslím si, že to vypadá daleko líp. Až se trošku namaluju, upravím, tak to i bude vypadat daleko líp, protože ty vlasy už byly fakt jako... Nebyly pěkný. Máme nakoupeno, já jsem nestihla vůbec nic vám ukázat, protože zadí to je prostě fitko. Dneska se rozhodla, že mě hnedka po ránu prostě proběhne, takže jsem ji tam vlastně chytala a v jedné ruce jsem držela ty kytičky, takže koupila jsem eukalyptus, koupila jsem takovou tu pampas trávu, co si chci dát na zahrádku. Už tam teda jednu máme, ale chci si ji tam dát do květináče teda teďka. A hlavně jsem právě koupila ty plastový ty na to přesazení, ať se tam nemačkají v tom truhlíku, takže tak. Na finál vybíráme podlahu, na té kameře to vůbec nepůjde vidět, ale je to tady ta. Je to teda laminát. A odstínový je asi nejhezčí, no. Ještě jsme se rozhodli mezi vinylem, ale tady ten odstín se mi prostě strašně moc líbí.